Proč mám takovou smůlu? Mám jen jednu pizzu. Protože všechny ostatní mám já. Ne, to je všechny pizzy. Podívejte se na tu věž. Pane bože. Ty máš obrovskou věž pizzy, já mám jenom jednu. To není fér. Nefňukej, prosím tě. Radši rychle začni jíst. Doufám, že moje pizza aspoň bude lepší. Rozhodně vypadá líp než ostatní. Mňam. To je spousta sýra. Ten miluju. Hej, nejsem pytel na odpadky, aby se po mně házela, jasný? To jsi sem dělá srandu. Víš co, tady máš. Hej, proč hnedka prát? Neudělal jsem to schválně. Já chci taky rychle sníst moje pici. Už při pohledu na ně se mi zbíhají sliny. Nemyslela jsem způsob, jak jíst rychleji a pohodlněji, abych se nešpinila moc ruce. Páni. Wow. Nemyslela jsem si, že toho někdo dokáže. Jak to děláš? Ty pizze jsou tak dobrý, že mám i navíc. O, co se mi stalo? Myslím, že už ty pizze nedáváš. No a my si rádi nějaké dáme. Mňam. Musím se hned vrátit do normálu. Kde jsou moje pici? Kdo je ukradl? A opravdu, kdo se opovážil? Vy zloději, nestydíte se? Já se vůbec nestydím, protože nemyslím na to, jak budu jíst svoji hromadu pici. No co, picičky? Je čas vás hodnout. Asi by si neměl jíst ze spodu. A co by se tak mohlo stát? Aj. A je to. Říkali jsme ti to. Jo, to byl fakt hustý picipát. Proč je takhle trestají? Nesnáším česnek. A kde by ho měl vůbec rád? Vy máte prostě smůlu. Protože já mám jenom jeden. Ok. Proč se směješ? To znamená, že ho budeš jíst první. Haha. Lehce. Nejsem žádná posroudka. Tady se s ním rychle poradím. Hlavně, abych se nepozracela. Ach ne. Asi jsem přecenila své síly. Takový syn, co se prostě nedá jíst. Už toho mám dost. Tu určitě. Ten česnek musíš sníst celý. Mám pro tebe dokonce speciální dárek. List na česnek. Můžeš si do něj všechny česnek dát a vymačkat si ho do pusy. Nechci, tak se pozracím. To nebyla otázka. Otevři si pusu. To je humus. Teď to jako by se mi kočka do pusy. Víte, co myslím. Oh, já to dokonce i cítím. To je smrad, to je strašný. Ještě, že mám prusecký žvíkačky. Děkuji mnohokrát. Teď to nebudete muset čichat a já trpět. Alexi, teď ty. Vrni se na svůj česneček. Proč bych to měl jíst? Podívejte se, jaký skvělý náhrdelník by z toho mohl být. Hele, nech toho. Stejně to budeš muset sníst. Dobrá. Nejprve se vám musí zbavit těch šlupek. Ty fakt jíst nebudu. Na to mám tuhle obrovskou vázu. Zaklepeme s tím takhle hezky. No, teďka už na ně zbyly jenom stroužky. Takže můžu začít. Ježiši, to je ten největší humus, jaký jsem v životě jedl. A já teď chápu, jak mi smrdilo z pusy. Jednoduchý kuliček na prádlo vás vždycky ochrání před jakýmkoliv zápachem. A jestli toho bude málo, můžete ještě použít a osvěžovat vzduchu. Nemyslím si, že to pomůže. Musíme zneškodit zdroj tohoto zápachu. Funguje to, ale doma to neopakujte, protože ten osvěžovač je velmi bezpečný. Aspoň už mi nesmrdí z pusy. Super. Juč, na co čekáš? Jsi ten česnek honem? Nesnáším ho už od dětství. Jestli uvidíte, že mi se zemlou obličej, tak mi pomozte, prosím. To je nechutný.
Fuj. Proč tak spěcháš? Jo, nemusíš nikam spěchat. Aspoň se toho česneku rychle zbavím. Pání, to je odvážná. To je rychlost. Jo, čemu nejsi skvěle. No je to, zbývá jen trochu. Ty jo. Jak to dělá? A je to, už žádný česnek. Fuj, ani já jsem takhle nesmrděl. Jo, če je mi líto, ale budeme tě muset izolovat. Nebo z toho smradušení omdlíme. Za co? Nemůžu dýchat. Zafungovalo to. Konečně to tady nesmrdí. No jo, a já se cítím mnohem líp. Hurá! Ach jo, s tím taky nemám štěstí. A já jsem šťastlivec, mám jich celé balení. Podívej, kdo tu má opravdu štěstí. No jo, pro jednou jsem i já musela mít štěstí. Milotek máš nejmín, tak začni. Myslím, že s ní se ten tiktak je opravdu lehký. Bylo dobrý, ale bylo toho málo. Alexi, teď ty. Konečně, teď se najím. Co se děje? Proč se ti se sype? Kde jsou mý bombony? Haha, Alexi, došli ti taky. To určitě. Ty jo, teď jsme všichni rozsypali po stole. Myslím, že všechny rychle vysvěj obyčejným brčkem. Hotovo. Jučo, sedí na dozůstal. Nemám prostě nebruský balení tiktaků. Mám celou kupu obyčejných balení. Takže jich dost pro všechny. To určitě. Všechny tiktaky jsou moje. Miluju je, takže všechny ty balení rychle s ním sama. Hej, ani se sami nepodělila. To je v poho. Vím, jaký ukrásit balení. Tadám. A děky jsou naše. No tak stůjte. Že se nestydíte krást. Nemáš žádné důkazy. Nemůžeš nic dokázat. Já dám hnedka lekci. Jučina pomsta bude strašná. To máte. No co, líbí se vám to? Teď budete vidět, jak vykrást bombony. Milo, to je celá spousta sladkostí. Honem, chytej je. Jo, no. Mňam. To snad ne. Už nám žádný tiktaky. Všechno jsem to použila na náboje. Ale rozdělal se s námi. Jen jedna Twixka. Tak málo. Ale stejně to lepší než nic. S ním aspoň tu. Vypadá to, že tady má někdo opravdu hlad. Au, dávej pozor. Trefila jsi mě do čela. A udělám to znova, když mě budeš otravovat. Něco jsem vymyslela. Dívejte se na to. Já mám strach. Odlož tu pilu. Klid, musím s ním nakrájet Twixky. Pozor, ty drobky letají všemi směry. A je to. Už to skoro mám. Už mi zbývá jen poslední řez. Díky tomu bude to jezení mnohem pohodlnější. Ušpinila si nás, jen se na to podívej. Promiňte, vyšlo to náhodou, nechtěla jsem. Podívejte se, jak se mi to povedlo. Teď to vypadá, že toho mám víc. Bylo to dva kousky a teď jich je 10. Skvělý. Jak nechce, aby to skončilo. Je to nevyhnutelné, ale všechno má své výhody. Teď si můžu pochutnat já. Obaly jsou zbytečné, musím hnedka vyhodit. To se ti povedlo. Díky. Teď je můžu sníst všechny najednou a nic mě nezastaví. Ty jsou tak dobrý. Ještě, že jich mám tolik. Vymyslela jsem to. A na co ti bude ta dětská lahvička? A moje hlava. Proč mi pořád něco házíte? Promiň, ale musela jsem si udělat čokoládové mléko. To se mi asi povedlo. Jsem si jistá, že Twixky s ním budou chutnat ještě líp. Jo, je to skvělá kombinace. Taky bych to ráda ochutnala. Někdy jindy. Konečně se mi asi děje.
Už vím, co dělat s takovým nosím čokolády. Začnu tím, že odfouknu všechny obaly. Wow, jak jsi to udělala? Úžasný! Páni! A teďka začnu stavět věž. Vezmu si na to špachtli a nějaký sladký cement. Takže Nutellu. Bože, tak krásně voní. Jsem si jistá, že bude k těm fixkám skvělým doplňkem. Podívejte se, jak pevně držíme sladké cihly pohromadě. Už toho moc nezbývá. A poslední dám na samý vrchol. Úžasný. Jak je ta věž vysoká. Musíme to ochutnat. Proč se moje věž hýbe? Co to děláte? Ona teďka spadne. Nechte toho. Okamžitě. Ale ne. Jej. Vypadá to, že jsme jí měli poslechnout. Já vám teďka ukážu. Promiň, nemohla jsem si pomoct. Ještě jsem měla helmu a nezranila se. Wow, želé oči! O své porci bych nemluvila v množném čísle. Mám to jenom jedno oko. Někdo zase dostal to nejmenší porci, haha. Tu máš, nesměj se mi, na tom není nic vtipnýho. O co jde, byl ten vtip. Neměla jsem mě bouchat do obličeje. No nic, já ti to vrátím. Uvidíme, jestli ti bude líbit tenhle žertík. Podle mě to je práce strašidelně. Pomoz mi! Oh! Co se stalo? To je tvoje oko? To je hrůza. Nemůžu se na to dívat. Děsí, že jo? Co se děje? Proč se po mně hodili oko? Ups, myslím, že jsme ten žertík vymkl s rukou. Pomoc, dusím se! Je nejvyšší čas, abych se nasnídala. Tyto čokoládové kuličky jsou tak dobré. Mami, to je oko! Ještě to byl vtip. Už jsem se stihla vyděsit. Mimochodem, ty oči jsou vynikající. Zamilujete si je, to je jasný. Škoda, že už žádný nemám. Takže teďka se nasadí já. Doufám, že mi taky bude chutnat. Jo, jsou vynikající. Miluji žele. Hej, kam na toho ještě ruce? To je moje porce. Všech to očí je mých. Jak jsou jemné a sladěvčké. Super. Jsi si tak, jak to mám ráda. Nerozdělíš se, prosím, když jich máš tolik. Jo, dej nám každé jedno oko, prosím. Je mi líto, ale žádné nemám. Máte smůlu? Je pozdě. Je mi nějak divně. Co to je? Mami, co se to děje s mým obličejem? Vypadá to, že jsi to někde přejedl. Jen jedna brambůrka. Podívejte se sem. Už jste někde viděli slobalení Pringles? Vidím, že to má někdo smůlu. To jo. Jej, ani nemůžu sebrat. Co to dělá? Musím si vzít lupu. S její pomocí se konečně budu moc najíst. Hurá, mami! Pokusím se to potěšení co nejvíc natáhnout. Asi je konec. Tak rychle. Je to dokonce lepší. Teď já. To je těsné víko. Nemůžu ho sundat. No tak, dělej, otevři si se. Vypadá to, že to někdo zůstane ohladu. To ani náhodou, s tím nesouhlasím. Stejně to otevřu. Podívejte, dokázala jsem to. Proč jsi to vyhodila? Abych vám ukázala, co umím. Wow, super. To si zaslouží respekt. Jasně, že ano. Pojídání čipsu jsem prostě mistr. Oh, moje hlava. Šedu se motá před očima. Asi by měla víc trénovat. Dobrá, dáme jí chvíli, a se zpamatuje. A já si mezi tím sním se bramburky. Své nejlepší kamarádky pamatuješ? Poděl se se mnou. Myslela jsem bramburky a ne obalem. Promiň, ale slyším, co říkáš. Oj, asi jsem měla ještě chvíli ležet. To je tak dobrý, nemůžu přestat. Pozor, mám si zase bouchla. Tak a dost, takhle to dál nejde. Au, to bolí. To jsem měla štěstí. Nedělo kopené závěry. To má za to. Dostala, co si zasloužila.
Brokolice? To myslíte vážně? A já mám jenom nějaké semínko. Co s ním mám dělat? Nemám ponětí. Dobrá, prostě ho sním a skoncuju s tím. Nemůžu to rozkousnout. Co se chystáš udělat? Myslím, že bychom měla zasadit do země. Neházej to na nás, nech toho. Musím vykopat hlubší dírku. Jinak to semínko nevroste. Ale obě jsme kvůli tobě celá odhlínej. A moje semínko už taky. Opravdu si myslíš, že to něco vyroste? To se brzy dozvíme. Ale zatím si svojí brokolici. Fuj, smrdí prostě nechutně. Nesnáším zeleninu. Je tak nechutná. Ještě jsem dostala tu nejmenší porci. Tak, potřebuji okamžitě kolu. Ta mi pomůže. O, dej tu kolu sem. Musím to semínko zalít. Teďka určitě vyroste. Pomohlo to? Jo, začal klíčit. To snad není pravda. Super. Tak to ochutne, dobrou chuť. No, já věděl, že tak dopadne. Když bych to ani nezasazovala. Nemám ráda brokolici. Nesnáším zeleninu. A ještě máš celou pusu od hlíny. Ale zvládla jsem to. Teď ty. Myslím, že vím, jak jí celou sníst. Podívejte, tamhle pták. Nalítli na to hlupačky. Jak se dej se to napálit? Budu předstírat, že jsem to snědla, ale prostě někam dál zahodím. Ty si myslíš, že nás oklameš? Tak to ani náhodou. Všechno to seberu a přinesu zpátky. A je to, už jsem to skoro snědla. Zbývá už jen poslední kousek. A co tenhle zbytek? Tohle je pro tebe. Neděkuji mi. No, vypadá to, že můj plán selhal. Byla jsem odhalena. Yes, yes, nenech se rušit. Skytles? Úžasný. Ne, každá dostala velkou porci. Ach jo, dali mi jenom jeden bombónek. Lůzr! Směs ten, kdo se směj poslední. Já vím, co dělat. A co ti je telefon? To brzy pochopíte. Jen trochu zvětším svůj bombónek. Wow! Nevěděla jsem, že je tohle možné. Stále mám jenom jeden bonbon, ale je tak velký. Skvělý. Páni, takový bonbon by se mi taky líbil. Jsi dobrá. Jo, a předávám štafetu. Vrni se na to. Mám taky skvělý plán. To budete koukat. Budu ty skytlesky chytat do pusy. Nechytila, nechytila. To nevadí. Jo, nevadí. Protože jsem vymyslela něco lepšího. Okamžitě toho nech. To jsou moje bonbony. Sníme sama. Jakou barvu mám začít? Je jich tolik? Touhle? Nebo mám začít s touhle? A, vím, co mám dělat. Co to sakra je? Zatím to nechápu, ale asi má něco za lubem. To je výherní loterie, která mi poradí, co mám dělat. Tak, co pak tam je? Máš tam oranžový bonbon, co to znamená? Jen jedno, teď už vím, jakou barvu si mám vybrat. Potřebuju oranžové bonbony. Jak to chutná, jsou dobrý? Moc dobrý. Teď už je mi úplně jedno, v jakém pořadí je s ním. Tak já si asi taky zahraju. Páni, podívejte se, co je tady? Jo, vytáhla si šťastný balónek. Tak jsem sněl tak obrovské skytlostce. A konečně se můj sen splnil. To je super. Ty jo, podívejte, jim ještě spousta bonbonků. Jako kamarádky bychom se to měli rozdělit. To je skvělý nápad. Nevadí mi to, dejte si. Díky moc. Mňam. Hele, dej se dohromady, máme tu výzvu. Chci ten nejchutnější dort. Wow! Dort, skvělý. Udělám ten nejlepší. Cokoliv pro mou vnučku. Snad dom jsem profík. Co by to bylo za dort bez lahodného krému? Opatrně tam dám další korpus. Ještě krém a další korpus a další.
skvěle. Pro svoji vnučku udělám dort ve tvaru srdíčka. A na boky dám sušenky KitKat. To je nádhera. A navrch dám trochu čokoládových bombónů. Margot se to bude moc líbit. Babi, já vám teďka ukážu, jak by měl vypadat dort. Rozkrojíte ho na půl. Jednu polovinu položíte na druhou. Teď ty vyřízneme. A obrátíme ho. Díky barevnému krému bude dort vypadat ještě víc jako duha. Ozdobím dort krémem ze všech stran. Teď ten krém trochu uhladím. A pak udělám pěkně nadýchané obláčky. Yes! Tak, to je nádhera, co? Teď očička. A pusinku. Takhle vypadá skutečné mistrovské dílo. Nemáte šanci. Dort nemusí být vůbec hezký. Důležité je, aby skvěle chutnal. Co? Ta hora ani nepadá jako dort. Je to strašný. Ještě jsem neskončil. Teď se rozzáří i můj dort. Rozpustím barevnou čokoládu. Naliju ji sem. Dám tam zbytky. Ještě víc. Holky je prostě milují. A opatrně to nadvedávám. Tak. Wow, to je super. Můj dort určitě vyhraje. Ty jsi vynalézavý, kluku. Jo, vynalézavý, ale s mým dortem se to nedá srovnávat. Wow, to je krásný barevný dort. Myslím, že s ním začnu. Awesome. Je tak lahodný. Tak a teďka vyzkouším babičin dort. Jo, moje oblíbené sušenky a čokoláda. Co je to za divný dort? Dobrá, ochutnám ho. Nechutná to moc dobře. Vyhrává šéfův dort. Říkala jsem, že vyhraju. A teďka chci horkou čokoládu. OK, ségra, udělám to. Budeš mít čokoládu? To je jednoduché. No, co sedíme? Je čas začít vařit. Moje tajemství lahodné horké čokolády spočívá v tom, že do ní přidávám Margotinu oblíbenou čokoládu. Pořádně to zamíchám a naliju do hrnku, který mi dala Margot mimochodem. Podívejte se tu krásu s mým portrétem. Je ten hrnek, prosím vás. Vůbec ničemu nerozumíš. Teď to ochutnám, jak se mi to povedlo. Výborné. Jako vždy, dáš si, jak chceš. Pravá horká čokoláda by se měla pít z takovýchto sklenic a ne z hrnku. Naliju do ní horkou čokoládu. A teď musím vyšlat člhečku a udělat pěknou nadýchanou čepici. A pak ještě ozdobím marshmallows. Dívejte a učte se. Ale nešahejte na ní. Oči mám ozdobit, jo? Jasně, šlačka se mi taky bude hodit. Je takhle hodná. Musím udělat větší čepici a dát tam víc marshmallows. A taky tam dám další bombóny. A ještě sušenky Oreo a čokoládový syrup. Jo, ještě tyhle tyčinky. Tohle určitě ještě nikdo nikdy nedělal. Páni, tak tu horkou čokoládu ochutnám jako první. Tolik marshmallows a sladkostí na vrchu. Je to vynikající. To je hrnek, co jsem dala babičce. Když ta horká čokoláda se jí moc nepovedla. A k týhle se jim bude hodit brčko. Mňam. Rozmyslím se. Tentokrát vyhrává Andy. Jo, hurá! V mládí mi žonglování docela šlo. Tentokrát musíte udělat brambůrky. Budeš je mít, drahá? A jak se dělají? Uvidíme, kdo teďka vyhraje. A na sluníčko? Co s ní mám dělat? Je to jednoduché. Podívej se. Vezmeš brambory. Loupeš je. Tak. Pak je nakrájíš takhle. Zapneš sporák. Naliješ tam olej. A brambory dáš do pánve. A je to. Je to jednoduché. Mám to. No počkejte, brambory. Já vám teďka ukážu. Přidáme olej. Hodně oleje. Není čas na čekání. Okamžitě zapnu sporák na maximum.
Použiju poklece na ochranu. Tak, házím to brambory. Pozor! Ups, promiň, babi. Buď opatrný, Andy. Je čas obrátit moje bramborky. Myslím, že se povedly. Jsou úplně obyčejné. A moje bramborky budou opravdu vynikající. Vezmeme tortily. Úhodně je nakrájíme. Dál si vezmu olej. Babi, vy to stejně po mně nemůžete zopakovat. Já jsem skutečný profesionál. Zavřejme olej a smažíme nakrájené tortily do zlatova. Voilà! A je to! A co by to bylo bez načos bez síra? Rozstavím sír a omáčku polou na načos. Na ozdobu tam dám limetku a je to! Tohle je dokonalý pokrm. Já bych se tak moc neradovala. Andy, tvoje bramborky! Já na ně úplně zapomněl! Doufám, že Margot má ráda kurky. To si nemyslím. Já vím, jak to všechno napravit. Sýr v prášku mi pomůže. Přidám ho tam víc. Hezky to promíchám. A? Nezdá se, že by to pomohlo. Dobrá, budu doufat, že se Margot bude líbit. Moje bramburky stačí ještě posolit a budou hotové. Skvěle. Dej se, ségra. Co to je za uhlí? Dobrá, ochutnám to. To je hrozný, to se nedá jíst. A tyhle vypadají výborně. Jsou tak dobrý. A tohle jsou opravdové brambůrky, nebo co? Ochutnám. Ne, chutná to divně. Babičiny brambůrky jsou nejlepší. Jo, říkala jsem vám to. Kečup by se mi hodil. Uvidíme, kdo z vás umí udělat ty nejlepší špagety. Dobrá, žádný problém. Samozřejmě, miláčku. Kdybych tak uměl udělat špagety. No dobrá, nějak se s tím poradím. Proč se tam nevejdou? No dělejte. Ach jo. A jestli zkusím tímhle? No našoupejte se tam, dělejte. Hloupé špagety, já vám ukážu. Co to děláš? Nejprve musíš zapnout sporák. Vidíš? A pak dáš špagety do vody, chápeš? Tak. Holy moly! Jo, babi, chápu. Vy rozhodně nemáte šanci. Pravé těstoviny se musí dělat vlastníma rukama. Vezmu si mouku, vysypu ji, udělám tam důlek, pak vezmu vajíčko, opatrně ho rozbijeme a uděláme těsto. Stačí trocha černého barviva a budou se velmi neobvyklé špagety. Těsto na chvíli přikryju potrojenou folií. Nastavím čas a počkám. Super, těsto se může vydávat. Jemně ho rozválím a nakraju na tenké plátky. Jsou to pravé italské těstoviny. Teď ji uvařím a dám je na talíř. Myslím, že chobotnice se k těm těstovinám hodí. Osmažím ji a dám ji na těstoviny. Hotovo! Co to děláte? To je hru za tolik kečupu? Kečupu není nikdy dost. Co to je? Andy, co to děláš? Teď už ty špagety nepůjdou vyndat. No nic, to nevadí. Já vás teďka dostanu. Zkusím to vidličkou. Takhle by podle mě špagety vybrat neměli. Proč je tak těžké dělat? A co takhle? Je vyměnit za hotové nudle. Jo, to určitě zvládnu. Všechno vysypu, naleju tam vodu, překryju to a chvíli počkám. Nudle, to je strašné. No a je to hotový, super. Chobotnice, to je jako vážně. Vypadá to nechutně. A jak se jí? Je úplně gumová.
Nemůžu do něj ukousnout. Hnus. Fuj. Špagety s kečupem ale padají výborně. Ochutnám je. Jsou moc dobré. Nudle v krabici. Zajímavý. Jsou docela dobrý. Ale taky jsou strašně ostrý. Hoří mi celá pusa. To bylo parádní, vypadal jsem jako drak. Andy vyhrává. Vyhrál jsem. Jo! Začneme s něčím snadným. Udělejte mi hranolky. Jistě, máš to mít. Zrovna jsem se chtěl naučit vařit. Zatímco všichni loupou brambory, já si radši nachystám olej. Mimochodem, toho není nikdy dost. Tak, olej už je pěkně horký, což znamená, že nejvyšší čas nasypat do něj hranolky. Ne! Stop! To cáka! To je horký, pomoc! Co to pro boha děláš? Málem se naše popálil vařícím olejem. S olejem se musí zacházet opatrně, víš? Já ty hranolky hezky rovnoměrně osmažím. Nic těžkého. OK. Hranolky jsou hotové. Zbývá přidat trochu kečupu. Hranolky? Podle mě to jsou obyčejné smažené brambory. To já jsem udělala prvé hranolky. Ale to není všechno. Teď si obyčejných hranolek udělám pravdivou pochoutku. Budu potřebovat slaninu, omáčku a taky trochu rozmarínu. To je vůně. Jasně, ještě není všechno ztraceno. Proč nepoužít želé hranolky? Myslím, že když se namočí do jahodového syrupu, budou chutnat ještě líp. Wow, začnu s ochutnávkou těch hranolek uprostřed. Bobby, to je vážně skvělý. Fuj, nesnáším rozmarín. Promiňte, ale tohle mi nechutnalo. Ale tenhle nápad s žela hranolkami se mi fakt líbí. Brácho, máš to fakt dobrý. Teď ani nevím, koho vybrat jako vítěze. Vítězem se stane babička. Hurá! Tentokrát bude váš úkol těžší. Musíte udělat sushi. Máš to mít. To udělám nejlíp. Shisu? Sushi? Jo, ve vesnici nemají ani podětí, co je to sushi. A to jako proč? Já teďka udělám takový sushi, že vám oči padnou z důlku. Obyčejné sushi je nudný, ale sladké sushi to je něco jiného. A místo taveného síra v nich Segra bude mít lahodnou šlehačku. A taky Haribo medvídky. Nádhera. A jasně, že nesmím zapomenout na čokoládový syrup. To je zajímavý nápad. Já už jsem taky budu mít skoro hotové. Hlavní je pečlivě sledovat, co dělá ta naše šéfmistryně. Ale zatím to není nic složitého. Nic složitého? No uvidíme, jak nechutné suši se vám povede, babi. Já vím, jak tam dát náplň. To by zvládlo i malé dítě. Páni, jak se to jmenuje? Avokádo. To jsem viděl v televizi. Nejdůležitější je to hezky zamotat. Což ty, babče, rozdíl nedokážeš. Tadám, dokonalé suši je skoro hotové. To je hrozné. Nevěděl jsem, že je to vaše suši tak odporné na pohled. Je čas oblejt suši v lososu. Hlavně s tím lososem nešetřit. Nakrájím ho na silné plátky. A nesmíme zapomenout na sojovou omáčku. Říkáš rybu? OK. Tak jo, máš to mít. Hotová. Doufám, že to bude výborné. Tyjo. Ta naše šéfka to má rozhodně hezčí. Bingo. Nemůže tuhle hruzu dát se jednuče na ochutnání.
musím něco vymyslet. Proč prosím neudělat okurkové suši? Bude to dobré a zdravé. A nechutné. Proč jako? Okurka je pro suši ideální. Stačí do ní nacpat víc rýže. To vypadá odporně. Počkej, to ještě není všechno. No, koukejte na tu krásu. Co to je? Nikdy jsem neviděla sušit z okurky a rýže. Fuj, to jíst nebudu. Ráda bych ochutnala tohle sladké suši. Je to dobrý, ale vůbec nevýživný. Zbývá poslední kandidát. Tyjo, to jsou oni pravé suši. Tak, vy jste vyhrála. Děkuju, to bylo jasné. Doufám, že všichni z vás zvládnou wafle. Slyšel jsem, že se musí začít s těstem. Myslím, že s tím nebudu mít problém. Tak, dáme tam hodně cukru. Zamícháme to. Hustý. A teď tam dáme mouku. Ojoj, myslím, že mě něco v nose. Hepčí! Těž tam mu dal teda. To nic není. Mám dost mouky na přípravu vynikajících waflí. Jej, já tam nasypal celé balení. Ale to nic není. Asi to tak má být. A teď to stačí pořádně promíchat. A teď můžu své hotové těsto najít do waflovače. Let's go! Tohle budou ty nejlepší wafle, jaké kdy moje malá sestra ochutnala. Jo, těsto se mi opravdu povedlo. A hlavně bez kořápek. Doufám, že z toho budou slušné wafle. Všichni tam dávají cukr, ale já vím, že cukr škodí. Takže místo něj použiju cuketu. I když ne, udělám wafly z cukety. Takhle si to hezky nastrouhám. Hotovo. Teď přidám vejce. A taky mouku. Hezky to promixuju. A taky tam přidám zeleň na chuť. To zní dokonce nechutně. Ale tohle těsto je mnohem zdravější než to vaše. Tak a teďka ho můžu dát do waflovače. A nesmíme zbavnout na čas, aby se mi ta wafla nepřipálila. Jo, to je dobrý nápad. Ježiši, zdá se, že jsem ta wafla trochu připálila. To pálí, pálí. Ale to nevadí. Zakryju její nemoc dobrý vzhled šlhačkou, jahodami a čokoládovým syrupem. Vidíte, nebude nic vidět. Nádhera. Je to skvělý. A já tradičně polej wafle javorovým syrupem. A nebylo by taky špatné na ně dát koušek másla. To je nádhera. A já své už tak zdravé wafle ozdobím zdravými bylinkami. Ochutnáme? Začnu s tímhle. Fuj, brácho, to je wafle úplně spálená, to jíst nebudu. A tohle je co? Fuj, a tyhle wafle chutný jako tráva. Nesnáším zeleninu, hnus. A tohle asi bude dobrý. Jo, babi, tvoje wafle jsou strašně dobrý. Tohle kolo vyhráváš. Juchu! Vidíte, nesnažila